Dnes vás čeká výběr, hoši. Takže ty budeš řídit, Tome. Mezitím Paulí a Sam obstarý zbytek. Bude to běžná rutina. Čeká nás jenom pár zastávek. Byl z motelu se minule se splátkou opozdil, takže dneska zaplatí o malinko víc. Žádný problém, šéfe. Pokud to nebude nutné, snažte se nikomu neobjížet. Naši klienti musí pochopit, že jim poskytujeme cennou službu. Musí ve vás vidět strážného anděla. Věřit, že je ochráníte. Ale lámání hnát přenecháme Morelovi. To není náš styl. Ale účty se platí, a to bez výjimky. O to se postaráme. Zajdi k Ralfovi pro auto. Vinny říkal, že pro tebe něco má, Tome. Tak za ním zajdi. Jo, na tebe čekám. Jo, neboj, vzpomněl jsem se na tebe. Tady máš to zbraň. No tak co, Tome? Měl jsi někdy v ruce bouchačku? Párkrát jsem střílel na pouti. No, tak to se samozřejmě nepočítá. Tome, tak si tě vyzkouším. Zkus namířit na ten terč. Prásk, mozek po celý zdi. Fajn, teď zkus nabíjení. Dobře, schovej to za pásek, ale jak si začne střelit, za něco se schovej a nepostaň se z toho. Díky, Vincenzo, vážím si toho. Víš, jak se do takových kousků dostat, Tome? Nejdřív loket, pak dovnitř. Pohoda. A pak celý odpoledne měnit okno. Sleduj a uce. Ty jsi normálně kouzelník, Ralfe. Tome, do prdele. Kriste pane, Pauli. Vyřiď Salieremu, že odteď je to tady naše, kapište? A neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tví kámoši. No, běž pro sama. Chtějí z nich vymlatit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká, běž pro sama. Dobrá. Tak tu ale vydrž. Tak teď na 100% ví, že tady jsem. Musím okamžitě najít sama.
Samé, to tě ale zřídili. Máš tvoje kořínek. Pojďme za Paulím. Mám ty prachy, sej mi ho! Tehdy mi došla skutečná cena, co to obnášelo dostat se dovnitř. Měl jsem se sebrat a vypadnout, ale už jsem nechtěl být nula jako kdysi. Chcete mi navykládat, že se z obyčejného taxikáře stane mafiánský vymahač? Tehdy mi to tak nepřipadalo, takže jsem parkoval zrovna na té ulici a dával si čouda. Zrovna když spoza rohu vybil Pauli a Sam. To byla náhoda, jako by někdo nad náma držel ruku. No, když vám to v noci pomůže spát, tak klidně nad tím tak uvažujte. Byla to ale klika ve městě, co se vás snaží odrbat, sotva vylezete z lodi. Jeden se dře od rána do večera, zatímco druhý si pěchuje kapsy Salieriho špinavejma penězma. Jo, ale tak to nebylo. Tentokrát to nebyl Salieri, kdo město ovládal. Za každý dolač, co Salieri viděl, jich měl Don Morello 10. Uplatil policajty, politiky, soudce. Koho neuplatil, toho vystrašil tak, že koukal jinam. Máte pravdu. Celé město z něj bylo podělané. Říká vám něco jméno Joey Crackers? Jasně, píše se o něm v Morellových spisech. Boxer, ne? Jo, přesně tak. Co já vím, tak tenhle Joey jel jednoho rána do tělocvičny, nejspíš snil o tom, jak vyhraje šampionský pás. Zatraceně! Hovado, to za tím volántem chrápeš? Koukni na to! Ježimaria, Done Morello, netušil jsem, že jste to vy. Znáš snad někoho dalšího, kdo v téhle čtvrti jezdí v takto vzácném dovozu? Ne, a omlouvám se, jel jsem vážně pomalu. Chceš tedy říct, že tu nehodu jsem zavinil já? Ne, to ne, pane. Jen jsem žádnou nehodu ještě nikdy neměl. Oprava. Mě vyjde na spoustu peněz. To potřebovat nebudete, pane. Kola jsou v pořádku, je nepomáčkaná maska. Mám bratrance, co by... Někdo vás krmí pohádkama. Dle našich informátorů si Morello přišel na pěkný peníze pokaždý, co Crackers vstoupil do ringu. To je pravda, ale i tak Morello rozmlátil tomu chudákovi hlavu na stračky. Přímo na ulici. To nedává smysl. Třeba už Don věděl, že to s Joeyovou kariérou jde z kopce. Možná potřeboval někoho vyděsit, aby platil. Kdo ví, Don Salieri vždycky tvrdil, že když je Morello nasranej, není schopný normálně uvažovat. A co nějaký další konflikty s Morellovými lidmi? Zpočátku nic moc, prvních pár let byl docela klid. Nějaké potyčky s lidma, co nám lezli do zelí, ale jinak to byla jenom obvyklá rutina. Distribuce chlastu, poskytování ochrany a vybírání příspěvků. Druhořádé kšefty, ale nebudu vám lhát. Většinou jsme si k tomu i docela užili.